2. listopadu přichází památka zesnulých, známá jako dušičky. Je to den, kdy vzpomínáme na ty, kteří tu s námi už nejsou. Křesťanský svátek má ale kořeny hlubší, sahající až do dávných dob, kdy lidé věřili, že právě v tuto noc se brána mezi světem živých a mrtvých otevírá. Proto se na hrobech zapalovaly svíčky. Jejich světlo mělo ukázat duším cestu z temnoty. Na některých místech se dokonce kladly na stůl misky s jídlem a vodou, aby se poutníci z onoho světa mohli posilnit. Tradovalo se také, že v každém domě má zůstat alespoň jedna svíčka hořet, jinak se mohou v noci ozývat nezvaní hosté. Lidé říkali, že kdo zapomene rozsvítit světlo za své zesnulé, neuslyší v noci jen vítr, ale i tiché šepoty těch, na které zapomněl. Co si o tom všem myslíš? Dej vědět do komentářů a pokud tě baví podobné příběhy, nezapomeň dát like a odběr, aby ti žádné další video neuniklo.